půlka bude mnohem náročnější, že jo? To druhý 10 kilo se bude hůř schazovat, takže já to říkám a držíme lidlace. Tak uděláme jednu věc. Když se ti to povede, tak si budeš moc přát, co chceš. Nebyly to úplná kravina. Počkej, moment, tak moment. Když zhubne, tak si můžeme přát cokoliv. Cokoliv, aniž by zničil rádio. Moment, a to přichází to jako za sebe nebo za společnost? Ne, to je za společnost. Vidíš, jak tě má rád za společnost? Pozor, tak to je velká. Moment!